Ahoj, zdravím z lesa. Dneska tady mám zase kopii štylky od firmy Loučňanů, od Holzforma G366. Je to kopie 361. To je pila, kterou jsem měl, tyjo, snad 12 let a byl jsem s ní nadmíru spokojený. Řekl bych, jedna z nejlepších pil prostě na svoji dobu, co štyl dělal. Už jsem ji trošku zaběhnul, už s ní mám asi 5 nádrží. Nicméně ještě jsem ji nedošteloval, čekám na otáčkoměr a mám tam 0,325 řetízek, 1,6 a 9-zubý kolečko. Řeže to s tím pěkně, nedá se říct, že by se nějak trápila, trošku ji šetřím na ten záběh. Dal jsem si tam teda se svojí starý štylky kryt, sice je v něm díra, ale to nevadí, ale mám na něm zuby, takže je to dobrý na tu velkou kůru, když tam jsou náběhy, že si to pěkně opřu. Jinak nepozoruju tyho fakt žádný rozdíl, možná trošičku zase vibrace, je to asi daný tím, že ty silenbloky jsou prostě tvrdší, jo. Sice se hejbe, ale není to tak, jak by asi mělo být. Pila byla v nějaké akci, stála asi $220, nicméně asi 2500 byla doprava. Já jsem k tomu teda bral ještě nějaký lišty a řetězy. A pak přes 3000 bylo clo. A ještě s tím jsem si objednal jednu pilu. Kopii 372 Husqvarny. No, dohromady teda asi 4 lišty, 4 řetězy. Opěrný zuby, náhradní filtry, vejfuk k té Husqvarně ještě jeden, protože ho chci ladit. A jestli bude šlapat aspoň jako tohle, tak za mě spokojenost. Tak teď uvidíme, co vydrží, no. Teoreticky za 2 dny v lese by se mi měla zaplatit. Takže.
a je dole. Jo, pěkný modřínek. Tadyhle mám další, tamhle je z něj pařez. Nevím, zatím mi tady leží zhruba 10 kubíků. A ještě něco na chrupu. Tady je další modřín. A taky pěkně dlouhej. Tak jo, takže jdu na to. Zatím, jak říkám, zatím spokojenost. Prostě za ty peníze ta pila šlape úplně. Na výkonu nepoznám rozdíl od čtylky. Jo. Ta životnost tam asi taková nebude. Nedělám si iluzi, že mi vydrží to, co vydržela ta čtylka. Ale i kdybych ty věci postupně nahrazoval štylkovejma, co se týče kliky, válce, pístu a tak dál, tak než se dopracuju na cenu štylky, tak se mi ta pila dávno, dávno zaplatí. Takže zatím lesu zdar, ať se daří.